Dobrá mapa vydá za 1000 slov, říká renomovaný politický geograf pan doktor Michal Romancov, který přednáší na Institutu politologických studií Univerzity Karlovy, také na Metropolitní univerzitě Praha. Michal Romancov je renomovaným politickým geografem, odborníkem na geopolitiku Ruska, Asie, ale také Afriky. Myslím, že ho všichni znáte také jako publicistu, esejistu, pravidelně přispívá do deníku N, ale bývá také častým hostem pořadů veřejnoprávních médií Českého rozhlasu, České televize, kde poskytuje rozhovory, analytické komentáře. Je autorem celé řady knih. Jeho poslední kniha se jmenuje Námořní slepota, kterou pro vás, suchozemce, napsal proto, abychom se dozvěděli o zajímavých souvislostech, které jsou spojeny s moři, oceány, jakým způsobem se přímořské státy rozvíjely, jejich geopolitická, ekonomická situace, na rozdíl od těch států suchozemských. To, jak vidíte, já jsem zaplesal, protože se vždycky říkám, proč Portugalci a ne my, takže jsem se již chystal se svou jednoveslicí Jakoubek ze Stříbra vyrazit. Nicméně to, že se v Arabském moři včera vynořila ponorka West Virginia, mě tedy přimělo k tomu, že zůstanu na svém kotvišti u Jordána a raději předám slovo panu doktoru Michalu Romancovovi, kterého tady srdečně vítám v Táboře. Dámy a pánové, přeji příjemný dobrý den, děkuji za pozvání, omlouvám se, já jsem dorazil na poslední chvíli, protože pozemní komunikace, po kterých jsem se dopravoval, jsou v dezolátním stavu a bohužel, jak si to jinak z Prahy do Tábora nejde. Mimochodem, vaše konference se jmenuje Vize Česka. Většinou není problém vizi mít, problém je tu vizi naplnit. To je totiž nesrovnatelně komplikovanější záležitost. A já se pokusím v tom svém expoze, které bude věnováno tomu fenoménu námořní slepoty, upozornit na něco, co nám, jakožto Čechům, a nejenom samozřejmě nám, chybí. Co je podstatné? Světový oceán se rozprostírá na 72% povrchu planety Země. Jinými slovy, to, co dominuje na této planetě, to je ta modrá dimenze. To je důvod, proč při pohledu z vesmíru je naše planeta modrá, protože dominuje světový oceán. 72% objemu něčeho, nebo povrchu něčeho, to je celkem jednoznačná většina. Přesto naše pozornost je primárně koncentrována na souš. A ono to má určitou logiku, protože na souši žijí lidé a my lidé jsme prostě ti, kteří na této planetě něco vytváříme. Ať už to je v planetě ku prospěchu nebo spíše ke škodě. 50% veškerého obyvatelstva světa žije do vzdálenosti pouhých 100 kilometrů od nejbližšího mořského pobřeží. Jinými slovy, pobřežní regiony jsou nesrovnatelně hustším způsobem zalidněné než jakékoliv jiné místo na Zemi. Mimochodem i v hlubokém vnitrozemí největší koncentrace obyvatel jsou vždycky spojeny buď to s nějakým gigantickým vodním tokem, anebo případně s oblastí jezer. Vidíme to třeba v Africe, vidíme to v Severní Americe, v ta oblast kolem Velkých jezer a tak dále. 90% objemu mezinárodního obchodu probíhá po moři. To je další fenomén, který je podstatný pro fungování současného globálního nebo globalizovaného světa, ve kterém žijeme a ve kterém upřímně řečeno žijeme poměrně úspěšným způsobem. My jakožto Češi. Když se podíváte na tuto mapu, tak to je klasická politická mapa světa. Nepředpokládám, že by vás na ní cokoliv překvapilo, ale vidíte právě to, že to, co dominuje, jsou ty kontinenty. A opticky světový oceán, to rozhodně nevypadá, že to je 72% toho povrchu. Proč? Protože ten největší světový oceán, Tichý, tak ho tady máme rozdělený a Tichý je vlastně podél pravého i levého okraje mapy. A když na to takhle koukáme, tak on opticky vypadá, že je podobně velký jako ten nejdůležitější oceán a nejznámější oceán tady pro nás, pro Evropany, a to je Atlantik. Pravý opak je pravdou, protože samotný
Tichý oceán je tak gigantický, že na jeho plochu by se bez zbytku vešly všechny kontinenty, které na této planetě máme. Čili všechno to, co vidíte, to, na co standardně je upřena naše pozornost, tak to se vejde do Tichého oceánu a ten zbytek, to znamená atlantický, arktický, antarktický a indický, ty by ještě byly navíc. Kdyby existovala mapa světa, která by jaksi zobrazovala právě světový oceán, kdyby ryby kreslily politické nebo fyzicko-geografické mapy, tak takhle vypadá svět v uvozovkách očima ryby. A vidíte, že ta perspektiva je úplně jiná, protože to, co tady dominuje, je právě to modré. A tady potom krásně vidíme, jakým způsobem jsou všechny kontinenty vlastně vtěsnány do toho prostoru Tichého oceánu, který tou naší evropskou perspektivou se nám jeví být jiný. Tady pro změnu zase vidíme, jakým způsobem je tedy distribuovaná populace na světě a znovu zdůrazňuji, že my lidé jsme svázáni s vodou, samozřejmě s tou pitnou nebo sladkou vodou, kterou používáme pro pití, pro zemědělství a tak dále, ale rovněž s tou jaksi dimenzí oceánskou. Tady potom vidíme, jakým způsobem je nerovnoměrně rozšířeno obyvatelstvo na Zemi. Všimněte si, že v těch modrou barvou vyznačených obrovských oblastech žije strašně malé množství lidí, zatímco v těch červených oblastech tam žije přes 50, nebo tady vidíte těch 50% populace současného světa a všechny ty červené oblasti, typicky to tamhle vidíte v Indii, kdo je obeznámen s geografií indického subkontinentu, tak tam krásně vidíte, že údolí Gangy, údolí Indu, nebo potom ta údolí velkých řek v Číně a vidíte, jak my lidé jsme vázáni na tu vodu a krásně tam je vidět právě ten význam těch vodních ploch, zejména světového oceánu, pro distribuci populace na této planetě. Teď, proč jsme slepí? Proč nevnímáme tu oceánskou dimenzi? Podívejte se na tyhle ty dva obrázky. To je stejné místo, je to dolní Manhattan v New Yorku a podívejte se na ten obrázek napravo, možná, že někteří z vás jste byli už ve Spojených státech a pohybovali jste se teda na Manhattanu na tom pravém obrázku a podívejte se, co je kolem toho poloostrova. A zjistíte, že tam dneska nic moc důležitého není. A podívejte se na ten samý poloostrov ve 30. letech 20. století a vidíte jedno molo za druhým, a u těch mol přistávaly lodě. Lodě, které přivážely do New Yorku za prvé nějaké suroviny nebo výrobky, ale zejména lodě, které do New Yorku tehdy přivážely pasažéry. Primárně z Evropy, ale případně od jinot. Co je podstatné, námořní slepota je fenomén, který vzniknul proto, že drtivá většina těch důležitých fenoménů, které se odehrávají ve světovém oceánu, nejsou vidět. Nejenže je nevidíme my, protože Česko nemá přímo přístup k moři a pro nás, když se bavíme o moři, tak prostě jet k moři znamená jet na dovolenou a vlastně, když dorazíme k moři, tak naše cesta končí a u moře začíná relax. Ale dokonce už dneska ani ty národy, které u toho moře po staletí žili, tak nevnímají moře tak, jaká je jeho reálná, skutečná, ekonomická, případně vojensko-strategická dimenze. Na téhle mapě vidíte, které státy na světě nemají přístup k moři. A zjistíte, že jich je menšina. Zhruba 3/4 všech států v systému mezinárodních vztahů, které momentálně na planetě máme, mají přístup k moři. Česko patří mezi ty země, tam nás vidíte, že v Evropě, které přístup k moři nemají. Nemít přístup k moři znamená, to ekonomové spočítali, máte-li dva státy, které mají podobnou strukturu ekonomiky, jeden z nich přístup k moři má a druhý z nich přístup k moři nemá, tak ten, který má přístup k moři, tak to pro jeho HDP znamená mezi 1 až 4 % HDP navíc, jaksi silnější nebo lepší hospodářský výkon, protože moře je ta dimenze, jejímž prostřednictvím se dá globálně komunikovat. A nejen to. Podívejte se na tuhletu mapu a tahle mapa ukazuje něco, na co vůbec nejsme zvyklí, o čem většina nejen suchozemců, ale i těch příslušníků mořských národů vůbec nemá tušení. My žijeme na planetě, kde spousta věcí je regulováno mezinárodním právem. A jeden z instrumentů mezinárodního práva říká, že pokud má stát přístup k moři,
tak příslušný stát má nárok do toho moře vymezit určitou relativně malou oblast, která se stává vlastně prodloužením z právního hlediska, prodloužením jeho moci, jeho území. Mluvíme o takzvaných teritoriálních vodách, které sahají až do vzdálenosti 12 námořních mil. Jedna námořní míle je asi 1,8 kilometru, takže to je téměř dvojnásobek v těch kilometrech, 12 námořních mil do toho moře či oceánu, které přiléhá k pobřeží toho státu. A v tomto prostoru příslušný pobřežní stát vykonává jurisdikci stejně jako na pevnině. Čili každý stát, který přiléhá k moři, ještě těch zhruba 12 námořních mil, z hlediska platnosti jeho práva, tak to patří jemu. A pak se objevil od 90. let minulého století nový nástroj mezinárodního práva, který říká, že příslušný stát má od svého pobřeží právo do oceánu vymezit prostor o vzdálenosti nebo až do vzdálenosti 200 námořních mil, čili zhruba 380 kilometrů. Jenom představte si Českou republiku, najděte si geografický střed České republiky a opište kružnici o poloměru 380 kilometrů. A zjistíte, že na řadě míst už budete v okolních státech, v Polsku, v Německu, na Slovensku a tak dále. Těch 380 kilometrů je vlastně opravdu hodně a každý stát, který přiléhá k pobřeží, tak tenhle prostor může zabrat a ekonomicky ho využívat. Neznamená to, že v tom prostoru může nějakým způsobem omezovat nebo kontrolovat pohyb lodí nebo něco takového, ale v tomto prostoru příslušný teritoriální stát má exkluzivní, proto se to jmenuje exkluzivní ekonomická zóna, má exkluzivní právo na využívání všech hospodářských zdrojů, které tam jsou. Země, jako je třeba Norsko, nebo v Latinské Americe Chile, které mají velice dlouhé pobřeží, tak ty jsou na tom nesmírně dobře, protože nejenom, že mají dlouhé pobřeží, ale všimněte si, naproti nikdo není. Čili Chile můžou, nebo Chilané mohou vlastně podél celé té obrovské délky svého pobřeží, což je přes 4000 kilometrů, tak všude mohou zabrat ten oceánský prostor do vzdálenosti, která, podívejte se, je dvakrát až třikrát jakoby širší než vlastní chilské teritorium. V Evropě má tuhletu možnost Norsko. Pak jsou státy, třeba jako Německo nebo Polsko, které samozřejmě přístup k moři mají, ale mají tam sousedy a nemají šanci zabrat ten prostor celý a musí se podělit. No a pak jsou tady ti nešťastníci, jako jsme my, a my nemáme šanci zabrat si vůbec nic. Teď co všechno v tom prostoru, o kterém se budeme bavit, co všechno v tom prostoru je. Pojďme si to ukázat na jako nepatrném ostrůvku, který nicméně znáte. Je to ostrov svaté Heleny, který je vlastně uprostřed jižního Atlantiku, místo, kam byl do exilu po své porážce u Waterloo poslán císař Napoleon. Svatá Helena je ostrov z hlediska teritoriálního naprosto nepatrný, ale protože kolem dokola nikdo není, tak vlastně můžete ekonomický prostor kolem svaté Heleny zvětšit o těch zhruba 380 kilometrů kolem dokola všechny ryby, které tam vylovíte. A veškerý ekonomický potenciál, který leží na mořském dně, mimochodem dneska už z mořského dna jsme schopni bez větších problémů těžit ropu, plyn a do budoucna, za chvilku si ukážeme, jak to bude vypadat, se ta těžba z mořského dna pravděpodobně bude výrazným způsobem intenzifikovat. A to všechno v tomhletom prostoru patří tomu, komu patří ostrov svaté Heleny. A tady se dostáváme k dalšímu důležitému fenoménu. Ostrov svaté Heleny, stejně jako Ascension nebo Tristan da Cunha, nebo tady dole na jihu Falklandy a jižní Georgie a jižní Sandwichovy ostrovy, to patří Velké Británii. Pak máme země, tady vidíte třeba jižní Afriku, že jo, které mají tu exkluzivní ekonomickou zónu kolem svého pobřeží, ale pak jsou tady například zase ostrovy uprostřed Indického oceánu, to je tahle ta fialová barva, a to jsou ostrovy, které patří Francii. A najednou zjišťujeme, že země, které se svého času dokázaly etablovat ve světovém oceánu, primárně se jedná o státy evropské, tak oni dneska leží nejen v Evropě, tam, kam jsme je schopni jaksi lokalizovat, ale leží na řadě různých míst světa. Tady potom máme pohled optikou té exkluzivní ekonomické zóny do bazénu Tichého oceánu,
A zase stojí za zmínku se podívat. Tady například máme Austrálii, která je krásně obklopena svojí vlastní exkluzivní ekonomickou zónou. To nás asi až tak moc nepřekvapuje, stejně jako Nový Zéland. Ale tady zase Nová Kaledonie je Francie, francouzská Polynésie, tam, kde leží Tahiti, to je opětně Francie. Támhle nahoře máme touhletou modrou barvou, to jsou území patřící Spojeným státům americkým. A tyhle ty země, které už tak jsou bohaté, rozvinuté, mají obrovské zdroje na svém vlastním území, prostřednictvím exkluzivní ekonomické zóny zásadním způsobem navyšují svůj hospodářský potenciál. Když se podíváme na tuhletu tabulku, tak tady vidíte, které státy mají největší nebo nejrozlehlejší exkluzivní ekonomickou zónu. A všimněte si, že momentálně vůbec největší má Francie. Jenom pro ilustraci. Francouzské území, to území, které asociujeme běžně s Francií, to území, které leží v Evropě, tak je jeho rozloha asi 540 tisíc čtverečních kilometrů. Což ve srovnání s Českou republikou je samozřejmě hodně. Ale ve světovém oceánu má francouzská exkluzivní ekonomická zóna rozlohu přes 11 milionů čtverečních kilometrů. To je mimochodem víc, než je rozloha celé Evropy od Atlantiku až po Ural. Francie touto optikou je úplně jiný aktér, než na jakého jsme zvyklí. Podívejte se na tuhletu mapu a tady všude vidíme, kde všude leží Francie, co všechno Francie může ekonomicky využívat. To neznamená, že se tak děje v současnosti, to neznamená, že se tak začne dít za rok nebo dva, ale je krajně nepravděpodobné, že by se tak nezačalo dít v horizontu třeba nejbližších 30 nebo 40 let. Francie ten potenciál má, my například ten potenciál nemáme. Pojďme se podívat ještě na jeden zajímavý příklad. Ostrovní stát Kiribati. Kiribati leží sakum prásk v Tichém oceánu, je to jeden z těch malých tichooceánských národů a co je podstatné, když se spočítá rozloha všech ostrovů, velice často jsou to spíš jenom větší kameny, které ční z mořské hladiny, které dohromady tvoří Kiribati, tak rozloha celého Kiribati, pokud jde o pevninu, je těsně nad 700 čtverečních kilometrů. Když se podíváte na mapu České republiky, tak zjistíte, že hlavní město Praha má rozlohu téměř 500 čtverečních kilometrů. Čili veškerá pevnina, která tvoří Kiribati, má rozlohu o něco větší, nežli má naše hlavní město. A tady se podívejte, kde všude tedy leží ty ostrůvky tvořící Kiribati. Jo, to je celý tenhle ten prostor, tak to všechno je Kiribati. A když se podíváte na exkluzivní ekonomickou zónu Kiribati, tak vidíte, že těch 700 kilometrů čtverečních vám díky instrumentu exkluzivní ekonomické zóny dá 3 441 810 čtverečních kilometrů. Jenom pro ilustraci, exkluzivní ekonomická zóna Kiribati je zhruba stejně velká, jako je rozloha Indie. Když se podíváte na Indickou republiku, na její pevninskou část, a Indie patří mezi 10 nejrozlehlejších států světa. Co všechno na moři je, respektive na moři, spíš jako pod vodou, pardon, na tom mořském dně, tady vidíte, jakým způsobem buď to už probíhá, nebo bude probíhat těžba surovin z mořského dna. Nejenom tedy to, že geologové jsou schopni někde hluboko pod mořským dnem identifikovat ložiska ropy nebo plynu, spustit tam vrtací zařízení a potom čerpat tedy to, co tam je, na hladinu, to jste určitě viděli, ať už v nejrůznějších katastrofických filmech nebo v dokumentech, prostě jak vypadá nějaká obrovská vrtná plošina, která nám umožňuje čerpat suroviny z mořského dna. Ale tady vidíme prostě i tu těžbu, která už v některých místech světového oceánu probíhá a do budoucna se předpokládá, že to bude ještě intenzivnější. A tady vidíte, že se prostě na mořské dno budou spouštět nějací roboti a ty roboti tam budou těžit to, co tam je. Co je totiž podstatné, z geologického hlediska je v zásadě jedno, jestli se zásoby surovin vytvořily na kontinentech anebo na mořském dně. Protože se jedná o procesy, které jsou staré miliony, v některých případech desítky milionů let zpátky. A víme velmi dobře, že třeba tady, kde jsme dneska my v České republice a kde jsme na souši vlastně uprostřed Evropy, že před těmi miliony let bylo moře. Takže
Geologům je vlastně fuk, jestli hledají suroviny na pevnině nebo na mořském dně. Problém je, že dlouhou dobu neexistovaly technologie, které by nám umožňovaly jaksi efektivním způsobem ten potenciál ležící na mořském dně těžit. Dneska ty technologie už existují, samozřejmě je s tím spojen i problém a obava ze znečišťování životního prostředí. Ty firmy, které to těží, samozřejmě tvrdí, že to je zcela bezpečné, což nepochybně není pravda. Nicméně nějaké ty ohledy tam jsou, zatím je to regulováno, uvidíme, jak dlouho to bude efektivní nebo neefektivní, ale to je, řekněme, otázka jiná. Tady se můžete podívat na to, co všechno se objevuje na mořském dně v podobě, tady je vidíte naznačené, takzvaných polymetalických nodulů. A ty polymetalické noduly, to jsou v podstatě takové, jako kdyby brambory, ono to má podobnou váhu, podobný rozměr a podobnou barvu, jako když prostě vykopete bramboru někde na poli. A tady vidíte, co všechno ty polymetalické noduly obsahují a co všechno například se z těch nodulů dá, nebo z těch kovů, které tam jsou, co všechno se například dá vyrábět. Co je podstatné, my zrovna teď v Evropě řešíme problém s nedostatkem plynu, respektive s tím, že se splašily ceny zemního plynu v důsledku celé řady faktorů, které teď tady nebudu rozebírat, ale nepochybně víte, co všechno jaksi přispělo k tomu, že teď je zemní plyn strašně drahý a v Evropě nejsou dostatečně velká ložiska, případně ložiska, která jsou právě z environmentálních důvodů, nejsou exploatována. Díky tomu třeba, co má Francie ve světovém oceánu, tak tady existuje potenciál, že evropské firmy, respektive evropský průmysl, bude s výhledem na nejbližších 20-30 let možné z nějaké části zásobit surovinami, které jsou uloženy na mořském dně. Jejich těžba sice bude technicky a technologicky náročná, environmentálně možná problematická, ale může to znamenat, že my jakožto Evropa přestaneme být závislí na již identifikovaném, exploatovaném surovinovém potenciálu zemí, které jsou vůči nám nepřátelské z důvodů politických, ideologických nebo něčím podobným. Další důležitý fenomén, který je který je v oceánu, a to jsou ryby. Pro nás tady v Česku konzumace mořských ryb nebo i sladkovodních ryb, jako samozřejmě jíme ryby, někdo je má raději, někdo je má rád méně, většina z nás jako konzumuje ryby o Vánocích a víte, že před Vánoce mi vždycky dochází na podzim k výlovu rybníků. Podobným způsobem funguje i světový oceán. Tady na této mapě, tahle ta tmavě zelená území, to jsou místa, kde jsou největší jaksi hejna ryb, protože tam proudění mořské vody, teplota mořské vody a tak dále pro ty ryby prostě vytváří optimální podmínky. A tady vidíte tu červenou čáru a to je exkluzivní ekonomická zóna. A všimněte si, jak obrovské množství ryb se dneska loví uvnitř exkluzivní ekonomické zóny. Každý stát, který tu exkluzivní ekonomickou zónu má, tak může říct, že do těch vod vpouští všechny možné lodě, takže lodě tam mohou proplouvat, ale co je podstatné, v exkluzivní ekonomické zóně vám nikdo nesmí provádět ekonomickou činnost bez vašeho svolení. Čili buď to v exkluzivní ekonomické zóně smějí chytat ryby jenom vaše lodě, respektive vaši rybáři, a nebo vy jako stát můžete někomu pronajmout licenci a takové plavidlo tam potom může ty ryby také lovit. Tady v té tabulce napravo vidíte, kdo produkuje jaké množství ryb a konzumuje ho potom. A všimněte si, že Čína se 40% podílem na světovém rybolovu je dneska jednoznačně největší. Vidíte, že čínská exkluzivní ekonomická zóna jako zase není až tak obrovská, protože prostě to pobřeží čínské je sice dlouhé, ale to by nestačilo. Číňané jsou dneska přítomní vlastně v celém světovém oceánu a někde na základě licencí, jinde v zásadě pirátským způsobem, jak si těží ten rybí potenciál světového oceánu pro své vlastní potřeby. Všimněte si, že Evropská unie, tehdy to ještě bylo kalkulováno na EU 28, protože jsou ty údaje, jak vidíte, z roku 2017, tak podívejte se, jakým způsobem se na tom podílí Evropská
Evropská unie. Tak, pojďme teď dál. Já s dovolením se zastavím u téhle té mapy, protože náš časový prostor je určitým způsobem limitovaný. Zastavím se u téhle té mapy. Proč u téhle té mapy? Tady vidíte Portugalsko. Portugalsko je zhruba stejně malý a téměř identický lidnatý stát, jako je Česká republika. Nicméně Portugalci se stali svého času prvními Evropany, kteří dokázali komunikovat globálně, a dneska se například portugalsky domluvíte nejenom v Portugalsku, ale zejména ve 200-milionové Brazílii, v Angole, v Mozambiku a na řadě dalších míst ve světě. Česky se domluvíte u sousedů na Slovensku, možná, že budou rozumět češtině v Polsku, ale tím to v zásadě hasne. A podívejte se zase na to, co z historického hlediska, anebo dneska z hlediska kulturního a informačního, udělali moře a oceány. Existuje v portugalštině přísloví, že Bůh dal Portugalcům za kolébku malou zemi a za hrob celý svět. Proč? Protože Portugalci zvládli jako první proplout, zmapovat tady tohleto modré. To modré je nesrovnatelně důležitější pro portugalskou přítomnost ve světě, než to červené, kde se jim podařilo zakotvit a kde se jim podařilo rozšířit svoji kulturu. Každý přímořský národ, který zvládnul mořeplavbu, měl tuhletu možnost a Portugalci ji realizovali naprosto špičkovým způsobem. Tady vidíte, jakým způsobem houstla ve světě propojenost jednotlivých kontinentů prostřednictvím spojnic, takzvaných, v angličtině se tomu říká sea lines of communication, to znamená, odkud kam plují lodě. A vidíte, že v roce 1860 tam ten obraz některých kontinentů je jenom tušený, například proto, že třeba ještě neexistuje panamský průplav, neexistuje suezský průplav. A pak vidíte, jak s tím, jak vlastně mohutněla industriální revoluce a zvětšovaly se lodě, zkracovaly se čas doplutí, protože parní pohon prostě umožňoval zdolávat ty transkontinentální rychlosti výrazně rychleji. A tady potom vidíte od roku 1900 do roku 1945 a pak od roku 1945 do roku 2000. Světový oceán je dneska extrémně namáhaný vlastně a využívaný z hlediska transkontinentální přepravy zboží, surovin, lidí, už dneska minimálně, ale do 60. let 20. století se přepravovali přes světový oceán i pasažéři. Teprve v 60. letech 20. století byl ten převoz lidí přes oceány vlastně upozaděn, protože se objevila letadla, která jsou schopná daleko efektivnějším způsobem ty transkontinentální vzdálenosti překonávat. Tohle to zase ponecháme stranou, na to teď nemáme čas a zastavíme se u jednoho fenoménu. Podívejte se na srovnání velikosti lodí. To, co vidíte na tomto obrázku, tak tahle ta relativně malá loď na pozadí té obrovské, tak tohle je Titanic. Svého času největší loď na světě. A podívejte se, jak vypadá Titanic ve srovnání s největší pasažérskou lodí současnosti. Ono je to něco podobného, jako co známe my jako suchozemci. Když se podíváte třeba na jakýkoliv dokument nebo historický film, nebo třeba pohlednici, tam je to dobře vidět. Když byste se podívali na pohlednici třeba tady Tábora někdy z 50. 60. let, kde by, co já vím, bylo vyfocený náměstí a viděli byste tam auta, tak zjistíte, že auta, které se produkovaly v 50. 60. letech ve srovnání s těmi auty, ve kterých běžně jezdíme dneska. Takže tam je obrovský rozdíl, pokud jde samozřejmě o rychlost, komfort, ale také o velikost těch automobilů. A u lodí platí úplně to samé. Tady vidíte, tadyhle vlevo, teda pardon, vpravo, vidíte, jak jsou veliká v současnosti ta největší plavidla těch nejdůležitějších kategorií lodí, které se pohybují ve světovém oceánu. Znova zdůrazňuji, že 90% světového obchodu zahraničního je realizováno po moři. Se surovinami, s potravinami, se spotřebním zbožím. Já na vás úplně nevidím, protože tady jsem nasvětlen, ale tipnu si, že v tomhle sále nesedí třeba nikdo,
kdo by byl oblečen do doma vyrobené tkaniny nebo do kůže uloveného zvířete. S největší pravděpodobností, podobně jako já, to, co máte na sobě, tak jste si to koupili, nebo rodiče vám to koupili v nějakém obchodě. A s největší pravděpodobností počínaje ponožkami a konče, já nevím, bundou, kterou máte někde v šatně, to bylo vyrobeno někde v Ázii. V Ázii se dneska vyrábí, pokud jde o textil, téměř úplně všechno. A navzdory tomu, že jste si to koupili v obchodě, buď to tady v Česku, nebo třeba někde jinde v Evropě, tak do Česka to muselo připlout po moři. Neexistuje jiná šance, takže pokud máte boty vyrobené ve Vietnamu, nebo v Indii, nebo v Číně, to samé, pokud se týká kalhot, trička, košile a tak dále, tak podobně, do Evropy to doplulo na palubě některého z kontejnerových plavidel. Ke kontejnerovým plavidlům se dostaneme za chvíli. Teď dovolte ještě jedno srovnání, no, abychom si uměli představit, co všechno se na těch mořích a oceánech pohybuje. Tahle ta červená loď už dneska nepluje, už byla sešrotovaná. Jmenovala se Nock Nevis, později byla prodána, přejmenována na Seawise Giant a byl to největší tanker na ropu, který zatím kdy kdo postavil. Hmotnost té lodi byla 250 tisíc tun a ta loď byla schopná naložit 500 000 tun ropy. Že dohromady 750 000 tun těžké plavidlo. A tahle ta loď byla schopná plout, když se dostala na otevřené moře, tak byla schopná plout rychlostí 25 až 30 km v hodině. Ono to na první pohled nevypadá moc, ale zkuste si, pokud máte přístup někde k nějakému cyklistickému trenažeru, nebo pokud máte nějaký ten tachometr, který vám měří rychlost, zkuste si jet na kole 30 km v hodině. A pokud nejste špičkově trénovaný cyklista, tak zjistíte, že to nedokážete. Buď vůbec tu rychlost nevyvinete, anebo jenom na velmi krátkou dobu. A teď si představte loď, těžkou 750 000 tun, která si to hasí světovým oceánem tímhle fofrem. Co je podstatné, taková loď prakticky není schopná zabrzdit rychle. Není schopná se rychle otočit. Podle Mezinárodní námořní organizace dneska moderní plavidla musí být zkonstruovaná tak, aby byla schopná zastavit na 14 násobku své délky. Jo, srovnejte to s brzdnou dráhou automobilu nebo vlaku a zjistíte, že na těch mořích a oceánech se dějí úplně jiné věci. Ta loď, ne když brzdí, ale když normálním způsobem se chová, tak takováhle loď, když zastavuje, tak začne zpomalovat desítky kilometrů před přístavem, než kam má doplout. Já jsem z Prahy a pro lidi žijící v Praze to je asi srozumitelné, ale takováhle loď, když by chtěla doplout z Prahy do Hradce Králové, tak začne brzdit na Černém mostě a akorát do toho Hradce Králové tak jako pohodlně dojede. Když se podíváte na to plavidlo, tak tady vidíte srovnání jeho výšky s některými dobře známými stavbami. Že? Tady vidíte třeba tu Eiffelovku. A jenom pro ilustraci, nevím, kdo všechno z vás jste byli v Praze, asi většina už ano. Když jste v Praze, tak tam máme na horizontu jednu takovou mimořádně ošklivou stavbu a to je Žižkovský televizní vysílač. A Žižkovský televizní vysílač, to je jako největší, ne budova, ale konstrukce, kterou v Praze máme. A Žižkovský televizní vysílač je 216 metrů vysoký, zhruba sem. Tak až zase přijedete do Prahy, pokud si vzpomenete, tak se podívejte na Žižkovský televizní vysílač a představte si, že tato loď je dvakrát tak velká, nebo byla dvakrát tak velká. To, co se dneska pohybuje ve světovém oceánu, z hlediska zboží, které konzumujeme, má potom takovouhle podobu. Tohle je jedna z největších kontejnerových lodí, která patří rejdařské společnosti MSC. Byla spuštěna na vodu v roce 2019 a tady si můžete přečíst některá ta data, která se týkají té lodi. Na šířku má 61 metrů, na délku má 400 metrů, výtlak má 232 tisíc tun a pokud jde o ponor, tak ten je 16 metrů. Na výšku to, co ční nad hladinou, a tady ta hromada těch kontejnerů, to je 40 metrů vysoké. Zase podívejte se třeba na běžné domy, které můžete tady potkat, že jo, až půjdete z divadla a zjistíte, že dům vysoký 40 metrů
To je v každém městě tady u nás v Česku už jako setsakra viditelná stavba. A tahle ta loď má vlastně od mořské hladiny až nahoru po tu horní hranici těch kontejnerů 40 metrů na výšku. A co je vlastně vůbec nejdůležitější, tahle ta loď je schopná na jedné cestě, řekněme mezi Asií a Evropou, tak je schopná převést 23 756 přepravních kontejnerů. A přepravní kontejnery to je něco, co známe velice dobře i tady od nás, protože ty přepravní kontejnery 20-stopé nebo 40-stopé, tady vidíte krásně, jak vypadá ten 20-stopý. 20-stopý kontejner, má zkrátku TEU, což je v angličtině tedy 20 foot equivalent unit, tak to je plechová krabice, kterou si pronajmete od přepravní společnosti a do té krabice naskládáte to, co tam chcete mít. Kdo vyrábí textil, tak to narve tričkama, kdo vyrábí komputry, naloží do toho komputry, kdo vyrábí, co já vím, díly pro autoprůmysl, tak tam do toho nacpe, nevím co, prostě to, co ta firma vyrábí. Optimálně je, když tu krabici narvete k prasknutí, zavřete a posadíte ji na nákladák. Nebo na železniční vagón. Nebo na nákladák s přívěsem. A nebo na loď. Ty největší vlaky, které jezdí tady, nebo nejdelší vlaky, které jezdí u nás po našich tratích, tak zjistíte, že se na nich vejde 30 až 60 těchto 20-stopejích kontejnerů. Standardní jeden nákladák uveze jeden ten kontejner, když má přívěs nebo návěs, nebo když je to velký kamion, tak uveze dva. Ta jedna loď 23 600. Takhle vypadá průměrný náklad kontejnerového plavidla, které pluje mezi Asií a Evropou. Asie největší dílna současného světa, Evropa, respektive Evropská unie, největší spotřebitelský trh. A tohle všechno probíhá jeden každý den, každých 24 hodin, 365 dní v roce. Tady potom vidíte, jak se vyvíjely kontejnerové lodě od konce 60. let do roku 2018. A tady vidíte, jak dynamickým způsobem rostla světová ekonomika. Zejména, jakým způsobem rostla světová ekonomika potom těch posledních 30 let, kdy skončila studená válka, kdy svět žil relativně v klidu a míru a všechny ty velké, důležité ekonomiky, americká, evropská, čínská a tak dále, rostly. A domnívali jsme se, že ten růst bude trvat v zásadě se dá říci nekonečně dlouhou dobu. Tady potom vidíte, jak vypadají největší světové kontejnerové přístavy. A všimněte si, že Evropa, která otevřela světu, světové oceány, tak ten největší evropský kontejnerový přístav, přístav v Rotterdamu, už je dneska až ve druhé desítce. Výrazná většina všech těch přístavů leží v Asii a zejména v komunistické Číně. Poslední věc, u které se zastavíme, stojí za zmínku podívat se tady na tuhle tu mapu. Jak tam vidíte ta kolečka, tak to jsou nejvýznamnější používané světové námořní úžiny, kudy prochází dálkový nebo transkontinentální globální námořní obchod, pokud jde o obchod s surovinami, které používáme pro výrobu potravin, respektive krmiv pro dobytek a tak dále. A vidíte to srovnání, to vnitřní kolečko 2000 a to vnější kolečko 2015. Tady vidíte například, že turecké úžiny, kudy se v roce 2000 jaksi převážilo jen tohle ten objem obilovin, tak vyrostly tímhletím způsobem. Asi jste zaznamenali, že v souvislosti s ruskou válkou na Ukrajinu je problém s exportem ukrajinského obilí, že Ukrajina je jeden z největších producentů a tady krásně vidíte, co turecké úžiny v tomto ohledu znamenají. A tady potom vidíte, jakým způsobem se podílejí ty, které konkrétní úžiny na obchodu právě s obilím, s kukuřicí, případně se sojovými boby a tak dále. A vidíte tady ty černomořské úžiny, tak tam tudy prochází tenhle ten jaksi podíl světového obchodu s obilovinami, jejich zablokování a nebo blokace těch ukrajinských přístavů potom znamenají problémy
o kterých máte možnost se dočíst v denním tisku. Tady je potom vidět, kdo na to ve světě doplácí. Chápu, že v tuto chvíli máte v hlavě celou řadu otázek, ale to je i smyslem našeho dnešního setkání, aby se ta všednost začala stávat problematickou. Díky panu doktoru Romancovovi a děkuju vám za vaše dotazy.